Dobrý den, já jsem velice potěšená a je mi ctí, že tady mohu s vámi letos být. Loni jsme měli možnost se některými s vámi setkat. Loni to byl Brexit, který byl aktuální, letos neplánovaně, tedy pandemie. A já se pokusím vás provést poměrně velkou škálou celé řady opatření z různých oblastí, která byla přijatá na evropské úrovni, a to ať už ze strany komise, kterou tady zastupuji, tak ze strany nějakého jako společného úsilí členských států. Takže je bohužel smutné, že na začátku, že všichni, zrovna dneska ráno jsem měla rozhovor s majitelem domu, kde pronajímám byteček, který se mě ptal, jak je to v té unii, a říkal, že ta unie by se teda radši měla jít schovat, protože opravdu to všecko propásla a vůbec nebyla přítomna. Bohužel je to tady převládající pocit. Já tomu rozumím, opravdu v médiích jsme se nedočetli velice mnoho informací o tom, co se skutečně dělo nebo nedělo na té evropské úrovni, takže pokusím se aspoň vám trošičku poodhalit něco, co je naším denním chlebem, a třeba pomůžete šířit nějaké informace potom dál. Takže ta situace všechny překvapila samozřejmě, to asi je pravda, včetně tedy Evropské unie, jejich institucí a členských zemí. Nicméně já bych na úvod chtěla zdůraznit dvě věci. Poměrně rychle se nějakým způsobem skoordinovala a již, řekněme, v koncem února, na začátkem března začala sypat celou řadu návrhů, a které vlastně pokračují až do dnešní doby a kterými vás provedu. A ty akce byly skutečně na několika úrovních. Já jenom takhle jsem je pro vás tady shrnula, aby to bylo přehlednější. Čili ta první reakce samozřejmě byla v oblasti zdraví. Jo? Potom se na to podíváme trošičku blížeji. Potom z hlediska mobility, přece jenom jsme jakýsi otevřený prostor bez hranic, kde zboží, kapitál a lidé proudí, a to se všechno jenom zastavilo. Takže bylo nutné něco společně s tím udělat. Potom v oblasti turismu a cestování, a to je tedy zejména téhle fázi vlastně postupného už exitu z těch opatření, protože jsou země, které hod z velké míry jejich bohatství stojí na turismu, takže jim ta rána byla zasazena docela velká, ale týká se to všech, je tedy i nás v České republice. Potom samozřejmě asi taková, jako kdyby nejsilnější ten pilíř je ten čtvrtý, to jsou ta ekonomická opatření, tam se taky pozastavíme. A pátou oblastí tedy výzkum, protože to byla asi oblast, ve které došlo k nejrychlejším aktivitě ze strany Evropské komise a členských zemí. A to bude asi možná pro vás taky zajímavé, protože to něco, co se týká každého z nás. Potom samozřejmě během pandemie jsme se setkali s velkým nárůstem dezinformací. Já myslím, že jste se o tom už bavili, nebo teprve se o tom budete bavit. Viděla jsem, že to máte v programu. To je taky zajímavé právě ve vztahu k koronaviru. No a taková třetí, ale taková nejkratší oblast je vlastně teďka to postupné uvolňování, jak to udělat, aby to nebyla každý pes jiná ves, ale aby prostě ty země mezi sebou koordinovaly, a co komise navrhla, aby k tomu bylo, aby to bylo co nejharmoničtější. Takže pojďme se podívat tedy na to zdraví. Jo, ještě předtím, než se na to podíváme, já jsem vám jenom chtěla říct ten dojem, o kterém jsem hovořila na začátku, že vlastně ta unie nebyla přítomna. To si nemusíte všechno číst, to je jenom tak jako vizuálně, abyste viděli, kolik toho je. A je to tak asi 15% toho, co se všechno učinilo na evropské úrovni během ledna a června, v období od ledna do června. U některých věcí se potom zastavím v těch jednotlivých tematických kapitolách. Tady jsem to takhle schválně sepsala, protože i na mě osobně to dělalo velký dojem, když jsem si to tady pro vás připravovala. Kolik toho je? Kolik jsem si toho musela načíst? A ověřila jsem je skutečně velké množství mých kolegů v Bruselu, kteří jsou z jednotlivých generálních ředitelství. Vy už dneska víte, že jich tam víc jako taková ministerstva. Někdo dělá zemědělství, někdo dělá zdraví. Byli skutečně nasazeni kolikrát 12 hodin denně a pracovali na těch opatřeních. Takže to je jenom takové ilustrativní, abyste viděli, kolik toho skutečně bylo. A teď se tedy podíváme na některá z nich, ale v rámci těch kapitolek, tedy zdraví. Jo? A tam, řekněme, ta reakce byla společně tedy s tou vědou a výzkumem asi nejrychlejší, protože Evropská komise má možnost poměrně rychle uvolnit finanční prostředky a okamžitě, řekněme, zareagovat. Jo?
Takže třeba v oblasti toho zdraví bylo okamžitě uvolněno 3 miliardy eur, které šly přímo do zdravotnických systémů a byly doplněny 3 miliardami eur ze rozpočtu členských zemí. To bylo dohodnuto snad v rámci jednoho týdnu, protože právě ty finanční bariéry byly ty, které častokrát nejvíc blokovaly ty členské země v ať už nakupování ochranných prostředků, tak v rychlém přesunu zdravotních personálu a tak dále. Čili to byla úplně ta první věc, která se udála v řadě několika dnů. A víte, že Unie se rozhoduje dlouho, ona demokracie hod něco trvá, než se všichni na tom shodnou, ale tady to bylo skutečně v řádu několika dnů, což je moc, moc fajn. A to byla taková první injekce. Potom následně, já jsem to takhle trošičku tady s obrázkami udělala, se členské státy po iniciativě komise shodly na tom, že když každý bude nakupovat sám, tak prostě hold bude narážet na trh, který reaguje se zvýšenou poptávkou s zvýšenými cenami. A že tady se asi bude vhodné, když se nějak ty síly spojí a váhou celé té unie budeme nakupovat společně, abychom maximálně využili toho, že ty ceny stlačíme dolů. To se státy také velice rychle dohodly. Už byly vlastně do dnešní doby, od té doby, kdy se to rozhodlo v tom březnu, už byly, se uskutečnily 4 velké výzvy, 4 nákupy. Česká republika se nějak konkrétně toho neúčastnila z hlediska jako kdyby nákupu, jenom to, že to podpořila. Ale jsou země, které už skrze tady ten systém, Estonsko, Bulharsko, myslím Litva, už nakoupili ventilátory, nakoupili poměrně v rychlém období i vybavení, ochranné prostředky. A zejména tady ty menší státy z toho profitovaly, protože ty ceny pro ně byly příznivější, když to bylo z toho společného nákupu, než když by se sami snažili se domluvit třeba. Víme, jaký to byl firmol v Číně, že ano, kolik se tam snažilo zemí dostat. Takže to určitě je taková přidaná hodnota nějaké společné akce. Potom další věc v oblasti toho zdraví, která byla iniciována také v březnu a odsouhlasena velice záhy, bylo, že členské státy navrhnou, aby ty, které budou chtít, na svém území zřídili zásoby, jako kdyby zásobárny, jo, vybavení vakcín, teda ne vakcín, pardon, testovacích setů, ochranných pomůcek, ventilátorů a jiného vybavení, které by byly k dispozici ostatním v případě potřeby výměnou za financování z evropského rozpočtu. To jsou takzvané jako kdyby strategické zásoby. Tohle to máme třeba v oblasti nafty, máme to v oblasti vody, že jo? Každý stát to má tak nějak jako sám, ale je to skoordinováno třeba v oblasti ropy, je to skoordinováno mezi státy. Tady to nebylo, čili tohle to taky vzniklo poměrně záhy. A myslím, že Česká republika se nepřihlásila, ale asi 4 země mají tyhle ty strategické zásobárny, tudíž je nakoupí, Unie jim to proplatí a země, které potřebují, se můžou přihlásit. A v poměrně rychlém časovém sledu mohou být vybaveny to tím, co jim chybí. A myslím si, že za zmínku taky stojí to, že proběhla docela bezprecedentní zkušenost vzájemné pomoci mezi zeměmi. Byly vytvořeny lékařské týmy, které byly také financovány vlastně z evropského rozpočtu, které byly třeba detašovány do Itálie a do Španělska. Rumunsko to poslalo, potom ještě myslím, nevím, která země, ještě myslím, pobaltská země poslala lékařský tým a ty byly také financovány vlastně z rozpočtu. A potom ty německé týmy také, ty napomáhaly doprovázet tyhle ty pacientů, když se třeba Německo, ale jiné země rozhodly, že budou pomáhat Francii, Itálii a Španělsku, které to nezvládaly, tak lítaly ty lety, byly také financovány z rozpočtu, stejně tak jako ty lékařské týmy. Německo třeba například se nakonec rozhodlo, že si to nechce nechat proplatit jako formu solidarity, to uhradilo ze svého. Ale ostatní země, které tímto způsobem pomáhaly, vím, že Rakousko mělo pacienty také z Francie, tak ty požádali o spoluúčast a proplacení. A samozřejmě to je vždycky jeden silný argument, aby se ten členský stát rozhodl, že se něčeho takového zúčastní. To není na první pohled vidět. Málo se o tom píše, ale je to tak. Takže to určitě je další věc, kterou jsem chtěla zmínit tady v této oblasti zdraví, zdravotnictví. Samozřejmě do budoucna, tomu se dostaneme potom v rámci toho programu pro oživení, bylo dohodnuto, že se značně navýší prostředky z evropského rozpočtu do oblasti zdravotnictví. To klasicky chodí nejvíc do toho zemědělství, kohezní politiky, teďka výzkumu vlastně také, ale do toho zdravotnictví toho není oblast, kde by byla kompetence evropských institucí, to je prostě oblast, kterou si každý členský stát z hlediska smluv, na kterých Unie stojí, řeší sám. A tudíž, protože tam není jako kdyby
potřeba nějaké společné akce, nebo doposavat nebyla, tak tam nebylo mnoho prostředků. Takže se navrhuje v tom víceletém rozpočtovém rámci, ke kterému se dostaneme potom, snažit tyto prostředky navýšit, aby členské státy mohly právě takhle v momentech krize prostě si vzájemně pomoct a reagovat docela rychle, protože hodně kdo třeba něčeho má víc, druhý něčeho má míň a je důležité si v rámci toho společného prostoru pomáhat a prosazovat se i vlastně na tom mezinárodním trhu, že, z hlediska třeba těch cen nákupu. Takže to je taková oblast zdraví. Potom v oblasti, kde docházelo, a tyhle všechny akce probíhaly paralelně, řešily různé týmy kolegů a současně taky na národní úrovni jednotlivá ministerstva, takže ty lidé si kolikrát telefonovali ve dne v noci. Já jsem zrovna byla zapojena do té mobility, což konkrétně do té části repatriace. Tady jsem se chtěla zastavit, protože to taky bylo docela bezprecedentní, aby se skoro 500 000 občanů EU vrátilo domů díky společné konzulární spolupráci. Takhle to zní hodně obecně, ale v praxi to znamená, že ne všude každá země má své ambasády, aby mohla svým občanům asistovat. Ta pandemie se dostala poměrně rychle, spousta lidí bylo mimo své domovské území, lety se zrušily, vzdušné prostory se uzavřely, rodiny byly na dovolených. Co teď? Ambasádu své země tam nemám. Tak díky tomu, že jsem v rámci konzulární spolupráce, která existuje a má právní základ ve smlouvách EU, se mohli obrátit na kteroukoliv ambasádu, kteréhokoliv členského státu. A rozjela se tady ta mašinérie koordinace, kterou my říkáme mechanismus civilní ochrany a konzulární spolupráce, na kterou se vlastně potom navazuje další rozpočtová kapitola, která uvolňuje prostředky, aby lety toho státu, který se ujme občanů všech evropských, který tam jsou, nebo které je schopen pobrat z určité oblasti, mu byly proplaceny do výše až 85%. Já vím, že Česká republika zorganizovala víc než 20 letů a ta koordinace probíhala, to jsem se i trošku účastnila osobně, takže to bylo docela emotivní, způsobem v noci posílání, aktivování, zmačknutí červeného kofliku, aby se to spustilo všech, ve členských státech, se to tam rožné, letíme od tamtud, máme 70 míst. Všichni napsali, my tam máme 3 Francouze, my tam máme 10 Němců, my tam máme 15 Litevců. Takže ta letadla třeba se 4x někde zastavilo a přivezli do Prahy. Potom ty ambasády tady zorganizovaly autobusy a vozili ty lidi domů do svých zemí. Nutno podotknout, že pro menší země, třeba jako je Slovinsko nebo pobaltské země, tohle opravdu byly operace nad jejich síly. A i konec konců pro nás, že taky jsme mnoho, ale i tak jsme toho zorganizovali. Vlastně jsme byli nejaktivnější stát jako Česká republika v tomhletom. Zorganizovali víc než 20 letů. Tak ty lety samotné připravili, myslím, ty lety, které byly financované z rozpočtu a připravili z než 60 000 Evropanů, ale ta konzulární spolupráce i jinou formou repatriace se týkala skoro 500 000 občanů EU, jo? Protože tam byly i autobusy, lodě, tam bylo jiné, tam byly různé dopravní prostředky. A čili tohle to je jako bezprecedentní důkaz solidarity mezi členskými státy a poměrně rychlá reakce ze strany EU uvolnit na to prostředky, protože se muselo navýšit. Tato spolupráce běžně není v takové dimenzi. Není běžně potřeba takových prostředků, jako bylo teďka, takže to se muselo taky strašně rychle rozhodnout. A komise nemá pravomoc ty peníze utratit, pokud je nemá v té kapitole schválené členskými zeměmi. Takže to muselo projít velice rychlým schvalovacím kolečkem ze strany parlamentu evropského a členských zemí. Prošlo to a v podstatě během března, dubna, do prvních dnů května, kdy se ta operace uzavřela, se těch téměř 500 000 občanů vrátilo domů. To jsme tady ještě neměli. Takže to si myslím, že je taky docela silný argument na zmínění. Další věc, já jsem zelené pruhy, to zní takhle, jako kdyby nejasně, ale co to znamenalo? Když většina států na začátku března uzavřela své hranice a celý ten volný prostor mezi zeměmi se uzavřel, tak se toho staly obětí častokrát i věci, jako je pohyb zboží. My zvykli, když jdeme do obchodu, máme tam pomeranče, že jo, z Itálie, máme tam rajčata ze Španělska, máme tam prostě to, co dennodenně přijíždí kamiony z jiných zemí v rámci evropského trhu, protože ty hranice tam nejsou a bariéry tam nejsou, že jo, ani cla tam nejsou nic. Jenom se to uzavřelo a začaly se dělat kolony. A protože opravdu hrozilo, že začne chybět zboží, tak komise okamžitě navrhla vytvoření zelených pruhů. Jo, nebo zelených takových green lines, jsme tomu říkali. Požádali členské státy, aby souhlasila. Dala tomu parametry, jak mají vypadat, jaké pravidla se mají dodržovat, kde by měly mít a jakou kapacitu by měly mít, aby projeli vlastně to
všechno to, co je nutné z hlediska zásobování členských zemí a jejich občanů, ale i z hlediska zásobování zdravotnickým materiálem, že jo. Takže to se taky rychle odsouhlasilo a vlastně už polovině března byly otevřené tyto, nebo kolem 15. 16. března byly zavřeny hranice, tohle se rozhodlo 18. března, takže ta prodleva nebyla víc než asi týdenní nebo desetidenní. Jo? A proto jsme ani my nepocítili ve velké míře nedostatek dodávek. Že? Takže my si to neuvědomili, ale zatím je celá škála a celá spousta energie lidí, kteří sedí v Bruselu. No to nevypadá, ale je to tak. A benefity vlastně toho vnitřního trhu. Další, kdy bylo nutné nastavit nějaká společná pravidla, když se zavřely hranice takhle nekoordinovaně, bylo, že mezi zeměmi spousta lidí pracuje přeshraničně. V Jižní Moravě vím, mnoho lidí pracuje zejména zdravotnického materiálu v nemocnicích v Rakousku, ve Vídni a tak dále, ale nejenom v nemocnicích, i jinde. To samé v západních Čechách. A tyto lidé nejenom nemohli přes hranice do práce. Jaký dopad to by měl na jejich rodiny a tak dále, to si dovedete jenom představit. Takže, a to se netýká jenom Česka, to se týká celé řady jiných oblastí mezi Španělskem, Francií, Itálií, Francií. Prostě lidé fungují přeshraničně, protože ty hranice tam nejsou a nejsou tam žádné bariéry, žádná pracovní povolení, takhle normálně fungují. Čili když se to zavřelo, najednou jsme tady byli jak 50 let zpátky. Takže komise hned přišla s návrhem, jak to udělat, aby státy měli důvěru si tohleto mezi sebou zase otevřít, protože pohyb každého člověka představoval riziko, že jo, notabene pracujících ve zdravotním systému. Takže proběhla nějaká diskuze na půdě vlastně rady mezi členskými zeměmi, vyjasnily se parametry, výjimky, proč a tak dále, mohly se v tom ty státy pobavit, komise k tomu dala jako kdyby nějaké technické podklady, jaké těch podmínek a vlastně poměrně rychle i Česká republika, jestli si pamatuju, nejenom bylo nejdřív bylo zavřeno a pak bylo nejenom oznámeno, že přeshraničně mohou pracovníci, zejména ve zdravotním systému, v krizových týmech, jako záchranářských týmech. A to bylo v důsledku právě těchto společných jednání, jo, že vlastně přitáhla komise k jednomu z toho, říká, to tak nejde, to by jako kdyby mělo velký dopad, tak pojďme se na tom dohodnout. A víceméně se na tom všichni shodli, to jenom ta primární reakce byla taková spíš panická a potom, když si všichni uvědomili ty důsledky, tak se zase velice rychle shodli. Takže i to je fajn, že se vlastně vytváří ten prostor, kde je třeba si věci vyjasnit, domluvit se, aby ty dopady byly co nejmenší. A já jsem to tady napsala, ale zase to není úplně jako kdyby relevantní. Samozřejmě, jak byla zastavená i letecká doprava, tam jsou nějaká pravidla, které já jsem vůbec nevěděla, že existují, takzvaný ghost flights, neboli lety duchů, by se dalo říct. Letecké společnosti, aby si zachovaly takzvané místa pro svá letadla, kam mohou přistávat, tak musí tam létat jako kdyby aspoň 80% letu, jo, aby si je zachovali do budoucna na následující rok. Prostě asi to tak komerčně nějak je nastavené, ty letiště jim ty takzvané sloty nedají, když tam nelétají, tak ta letadla by oni nepřišla do budoucna. Tak lítali jako prázdní. A k tomu prostě bylo třeba schválit nějaká prostě legislativa, která tohleto nějakým způsobem zakazovala, že ne, že prostě ty letiště tohle nemohou vyžadovat, protože ta situace je natolik bezprecedentní, že nemá smysl, aby letala letadla bez lidí, jenom proto, aby si zachovali svoje parkovací sloty. Takže to bylo taky jako legislativa, která se schválila taky velice rychle a umožnila tedy těm leteckým společnostem dát jistotu, že nebudou penalizováni za to, že nelétají, že ten biznes do budoucna nestratí, až se obnoví. Takže to je taková jako kdyby další perlička. Já jsem tady vsunula i ten turismus a cestování, byť je to spíš v oblasti už potom to obnovování, protože my si to možná tolik ani neuvědomujeme, ale já se s tím častokrát setkám, když hovořím s kolegy, jak země, na které koronavir dopadl nejvíc, jako je třeba Španělsko, Itálie, jsou současně země, které mají ohromný podíl vlastně HDP z turismu. Pro ně jako kdyby ten dopad je ekonomický nejenom tím vlastně uzavřením té ekonomiky díky koronaviru, ale tím, že vlastně se úplně zastavil ten turismus, že ten dopad té krize na jednotlivé státy je naprosto asymetrický. Jo? A tady trošičku narážím na častokrát zmiňovaný argument o tom, že přece nebudeme v nějakém plánu oživení, o tom se budeme bavit potom, podporovat země, které jsou fiskálně nezodpovědné. Ono to je trošičku komplexnější, ten obrázek. Ono, jak vidíte, prostě ten dopad je asymetrický. Jo? Ty země žijou z turismu se zastavil, plus ještě se museli uzavřít kvůli koroně, tak
tam ten propad bude ohromný. Žádných 4 nebo 5% HDP jako u nás, kdy je vlastně vývozní ekonomika poměrně jako kdyby rozmanitá. Ale jsou země, které, na které to dopadne ohromně. A proč je důležité jim třeba pomoct víc než jiným, a i na úkor sám sebe, je to, že jakmile celý ten celek toho vnitřního trhu, který je zdrojem našeho bohatství, protože vlastně jenom třeba ten půlmilionový trh prostě je, ať si říkáme, co chceme, je zdrojem našeho bohatství, naší zaměstnanosti, a by začal mít díry díky tady těmhle velkým zemím, které by se začaly propadat stále víc, tak vlastně na to taky ve svém důsledku doplatíme, protože ta nefunkčnost trhu měla dopad i na to, že by to nefungovalo u nás, protože my si sami jako tak nevyskačíme, že jo? My 85% toho, co vyrobíme, vyvezeme, takže když to nemáme kam vyvážet, tak nám to nikdo nezaplatí a půjdeme zpátky. Takže ten argument toho, že ta oživení, ta pomoc, třeba specificky do toho turismu, proto to zmiňuji, tam bude extra injekce k nastartování toho turismu, je i snaha pomoct těm zemím, na které to dopadlo víc. A asi opravdu to je nevyvážené a někomu ta pomoc bude menší pro někoho větší. Prostě tak to je, že jo? Příště může být pomoc pro nás větší. Tak tam ze strany komise byla snaha nějakým způsobem v tom oblasti turismu a cestování, teďka, když se to začínala otevírat, nastavit harmonogram a nějaká kritéria to, aby se ty země začaly otvírat postupně sladěně. Aby to nebylo jako zase, jak se to zavřelo jeden den jeden, druhý den druhý, bez nějaké koordinace. Takže prostě se nastavily nějaké kritéria. Země, které mají podobnou epidemiologickou situaci, tak se by se měly snažit shodnout na stejném datum otevření hranic. Měly by se shodnout na podobných podmínkách toho, co vyžadují od lidí, které cestují a tak dále, tak dále. Čili to byla taková jako kdyby cestovní mapa toho, kdy se otvírat a jak. A mě se jsem dal takový obrázek, protože se mi to moc líbí. Komise k tomu vytvořila aplikaci, kde si můžete najet na kteroukoliv zemi a zjistit, co tam v ten daný moment platí pro vás, když tam chcete jet. Tak to mně přijde docela praktické, když člověk plánuje to léto. Tak to je v oblasti toho turismu. A teďka já jsem už naznačila ta ekonomická opatření. Tady mám dva aspekty. Ekonomická opatření, která byla spuštěna během koronavirové krize, a která jsou jenom jako kdyby opatřeními bezprostředními, jak řešit ty dopady. A potom se podíváme na ten plán oživení do budoucna. To je taková hvězdička. Já myslím, až nejdůležitější zmínit z toho bude, že v horizontu asi 10 dnů komise najednou schválila uvolnění pravidel státní pomoci. Státní pomoc je vlastně podpora nějakých podniků nebo nějakého sektoru v dané státě, v daném státu. Když máme tam problémy ekonomické, tak tam nalijeme nějakou injekci. Ale ta pravidla si členské státy dohodly mezi sebou tak podobně, aby se nestalo, že vznikne nekalá konkurence, že jo? Jo, když my tady začneme třeba, já nevím, uvedu, to je smyšlený příklad, ale aby to bylo jako kdyby rozumné, o čem mluvím, srozumitelné, o čem mluvím. Vemte si, že třeba jenom se tady rozhodne vláda česká, nebo to může být švédská, že prostě bude platit 100% všem zemědělcům, kteří mají vyrábí vepřové, a aby se to vyvezlo. No to je nekalá konkurence, protože ostatní státy to takhle jako nedělají, že jo? Takže nejenom ta cena toho vepřového spadne, je třetinová. Že jo? Čili ta pravidla v rámci toho vnitřního trhu mezi státy jsou nastavená tak, že jsou podobná nebo velice blízká a uvolňují se jenom v takových případech, kdy je to nutné, kdy je opravdu třeba nějaké systémová injekce někde. Jo? Já nevím, třeba když se začalo v 90. letech hodně delokalizovat směrem k Číně, fabriky se zavíraly ve Francii, v Belgii nebo ve Španělsku, že jo? Nebo v Španělsku tolik ne, ale spíš ve Francii, tak najednou začaly celé sektory jako kdyby kolabovat. Tak se ten stát prostě na ní požádal o výjimku, aby mohl nalít extra prachy ze svého rozpočtu toho sektoru, aby to nějak obnovil nebo podpořil inovace, aby se nějakým způsobem obnovila ta výroba zase třeba jinak a ty pracovní místa se neztratily. Takže tahle pravidla státní pomoci během koronavirové krize byla de facto skoro úplně uvolněna, aby každý stát mohl prostě pomáhat podle toho, kde potřebuje. A aby nebyl sešněrovaný těmi pravidly. Druhá věc, která si myslím, že stojí za zmínku, je, že známe kohezní fondy u nás, že jo, do obcí, do výstavby železnic a tak dále, tak ta respektují nějaká pravidla. Jo, třeba 75% financuje Unie, 25% členský stát. Tak najednou to bylo taky ze dne na den změněno a už nemuselo se financovat jakoby nic ze státního rozpočtu, všechno mohlo jít z rozpočtu Evropské unie, hlavně když to bude použito na řešení situace, které vznikly díky krizi, koronavirové krizi.
což je taky velké rozvolnění. Navíc státům to umožnilo flexibilně přesouvat peníze z jednoho programu do druhého, což normálně taky není možné, aby mohlo rychle reagovat. Takže to taky bylo takové, jako kdyby rychlé rozhodnutí, které členským státům umožnilo reagovat a okamžitě napumpovat peníze tam, kde je potřeba. Proto třeba jsme viděli, že v Německu ohromné částky dalo do ekonomiky a tak dále. Já si myslím, že asi z těch věcí tohle to bude asi to nejdůležitější, protože zbytek je hodně ekonomický, ale jenom vám to bude ilustrovat tu situaci, jak se Unie snažila jako pomáhat, byť to nebylo vidět, protože to všechno bylo někde skryté, vzadu. No, ten členský stát prostě pustil peníze, udělal si tiskovou konferenci, že pustil peníze, ale pak poslal účet do Bruselu. Že? Takže jo, to je fajn, že to takhle mohlo proběhnout, ale škoda, že to potom nikdo nezmiňuje. Jo, já jsem chtěla se vrátit k tomu nástroje. Čili to byla ta bezprostřední opatření, který bylo ještě daleko víc, ale já vás tady nechci úplně unavovat. No a teďka na konci května, když už se ta situace začala stabilizovat a všichni začali přemýšlet, jaké to bude všechno mít dopady a začalo se vypočítávat ty dopady a dělat projekce na zaměstnanost, na určité obory výrobní, tak komise přišla s přepracováním víceletého rozpočtu. Ještě na vysvětlení, evropský rozpočet funguje jako v sedmiletých blocích. Ten důvod je ten, že během 7 let, když si to naplánujete, potom dokážete něco jako zásadního systémového změnit. Kdybyste každý rok schvalovali ten rozpočet, tak to schvalování je dlouhé a pak by se asi i to čerpání neprobíhalo dobře, protože prostě by se to dlouho schvalovalo a pak by se třeba vznikly nové priority, teď by to chtělo přelít někam jinam. Takže to nechci dělat i národní státy, ale ty dlouhodobé evropské projekty, na kterých se všichni shodnou, členské státy tím jiným, jsou podpořeny stabilním 7letým rozpočtem. Takže to velké hádání mezi ministry financí probíhá jednou za 7 let. Ještě, že to není častěji. Ale když už se na tom dohodnou, tak už to podle nějakého stanoveného plánu a rámce jede. No a teďka momentálně vyjednáváme to následující období od roku 2021 do roku 2027. Do konce 2027. Vyjednáme ho už 2 roky. Ten návrh už je 2 roky na stole. Ale koronavirus do toho trošičku víceméně hodil vidle. Protože otevřel celou řadu otázek, které jako kdyby nebyly považovány za prioritní. Takže komise přišla na konci května s překopaným rozpočtem, tak aby mohl být použit na obnovu toho hospodářského růstu vlastně potom, po té krizi, jestli z toho nějakým způsobem ta ekonomika začne zpamatovávat. A přidal k tomu ještě něco, co je úplně poprvé v historii, takzvaný Next Generation EU, což je jako kdyby fond, který vznikne využitím rezerv. Jo? Normálně vždycky v tom rozpočtu máte rezervy, které se nevyužívají, jako garance za zapůjčení si na mezinárodních finančních trzích. Poměrně veliké částky, jo? Která by šla až do, já jsem na to sama koukala, která by šla až do 1,85 bilionu eur. Samozřejmě to znamená, že se poprvé v historii jako kdyby EU zadluží. Jo, to se nikdy nestalo, ale protože EU je velice stabilní a má velice vysoký jako rating na mezinárodních trzích, tak je taky docela jasné, že by tam potom nedocházelo další fluktuaci a jde o to, jako kdyby to splácení dlouhodobě jako rozložit. A mohlo by to reálně pomoci teďka, kdy na státy ta situace dopadla velice vážně. Tohle se momentálně teďka projednává, bylo tomu jednání asi před 10 dny, bude k tomu další jednání premiérů členských zemí 17. července. A je to trošku jak v hokynářství, každý si snaží utrhnout největší žvanec. Já bych jenom asi, abych vás nezdržovala těmi detaily, protože, počkejte, já jsem to chtěla přepnout sem, chtěla zmínit, co je tam jako kdyby nové v tom návrhu a proč je o tolik navýšen. Čili tam jsou jako kdyby pilíře, kde se posílí prostředky na pomoc regionům, občanům a podnikům, značně navýšené i díky tomu té nové rezervě, která by se půjčila na mezinárodních trzích. Pak je tam velká likvidita pro podniky právě v rámci těch půjček garantovaných, které vlastně pomůžou firmám, které častokrát zvažují, jestli nezavřou, aby mohli dostat likviditu, překonat krizi a jít dál. Pak je tam to zvýšení prostředku do zdravotnictví a je tam samozřejmě i navýšení prostředku na nějakou mezinárodní spolupráci.
v boji s různými nebezpečnými pandemiemi a tak dále. Asi možná bych se zastavila tady u pár argumentů, které budete slyšet, pokud budete sledovat tuhle debatu mediálně. K nám se bohužel do České republiky moc nedostane argumenty jiných zemí, ale tady většinou to dominuje jenom argument české vlády, což je běžné, to zase ve Francii dominuje argument francouzské vlády, ale třeba česká pozice zatím k tomuto plánu finančnímu je taková, že zadlužovat se nechceme, což je sice rozumné, ale v mimořádných situacích to možná asi není úplně k zahození, když se jedná o tak velký celek, který má velkou stabilitu a může to zásadním způsobem pomoct celku. Protože ten celek, jak jsem říkala, předtím nefunguje, tak my to doplatíme taky. Protože prostě nejsme Německo, jsme Česká republika. Takže ta česká pozice je kritická k vůči tomu zadlužování. Česká pozice, myslím, že je taky kritická k tomu k distribučnímu klíči, který zejména v tom první období pomáhá víc těm zemím jako Itálie, Španělsko, které se s tím potýkaly. To jsem se vám snažila vysvětlit předtím, už se k tomu nebudu jako kdyby vracet, snad to bylo jasné, proč je to tak nastaveno. A nicméně vychází z toho z těch propočtů, že Česká republika určitě by na tom nebyla tratná, takže je důležité ty argumenty zmínit. I v tady veřejném prostoru, tak toho využiju a zmíním je, že je to Česká republika určitě, jak se tady častokrát říká, by platila více méně dostávala, není tomu tak, Česká republika i nadále bude dostávat víc, než tam bude platit i v rámci toho nového plánu. Takže držte palce, aby se premiéři v 17. července shodli, protože když se neshodnou, tak se to potáhne dlouho a to současný rozpočet končí v prosinci. Pak by byl už jenom provizorní. Do té doby musí být dohoda, aby se mohlo najít na tenhle ten nový, který by měl začínat od ledna 2021. A myslím si, že ty příklady, které jsem uvedla, jsou dostatečným důkazem toho, že přece jenom je to fajn mít schválený rozpočet, ke kterému můžeme šáhnout, když potřebujeme. Takže toliko k tomu ekonomickému aspektu. Potom ten výzkum. Já jsem zmiňovala, tady asi došlo k největšímu pohybu. Tam bylo navýšení opravdu jako enormní, bezprostředně po vypuknutí pandemie. A sice vyhrabáno z rezerv rozpočtu až 546 milionů eur, které šly okamžitě na zurychlení výzkumných projektů na vývoj vakcíny, testovacích setů, urychlení výroby i jako kdyby zdravotnického vybavení nemocnic a přesunutí snaha se nějakým způsobem podpořit evropský výzkum tady, aby ta závislost, řekněme, na dodávkách z Číny nebyla tak veliká. Navíc předsedkyně komise Ursula von der Leyenová se pustila do takové docela mediální akce vyhlášení takzvané donorské globální výzvy. Tam by si jste možná slyšeli, že Madonna se toho účastnila, byl k tomu koncert minulou sobotu, kde byl Justin Timberlake, že jo, a celá řada různých světových osobností. A je bez toho globální donorská výzva právě na získání financí pro vývoj vakcíny, protože na tu mají zájem všichni, tam není žádná soutěž a neměla by být, protože jak říkala předsedkyně, COVID zvládneme jenom tehdy, až budou všichni nějakým způsobem ochráněni. Že jo? Takže to je docela úspěšná akce, protože ze strany komise byla do toho vložena 1 miliarda eur a momentálně ze všech donorských darů různých aktérů, ať už osobních, Belinda Gates a tak dále, jsme se dostali na 15,9 miliard eur. Což je docela velký projev, řekněme, takové jako kdyby globální snahy a solidarity mezi osobnostmi. A je to iniciativa Unie. Jo? Je to, není, a došla jako globální podpory. Takže, jak se často akorát říká, že EU už končí, že Evropa už je na ústupu, asi se s tím setkáváte, střed civilizací, Evropa ústupuje, tak ještě pořád má v celé řadě oblastí velký vliv a je a prim a globální aktéři následují, což je fajn. No a ta poslední část, teďka nevím, jestli jste to už měli nebo budete mít, jsou ty dezinformace, protože z našich analýz vyplývá, že opravdu pandemie doprovázela jako velká vlna falešných zpráv. Takových těch od, neznám, ještě přece taková ta Trumpova, že pijte chlor, že aby vás to ochránila, ale bylo tam celá řada informací o tom, zejména teda byla namířena proti EU, proti tomu, jak je neschopná, nic nezajistí, jak jedné země brojí jedna proti druhému, vlastně taková ta snaha podkopat tu soudržnost mezi státy a mezi evropskými národy.
A ta snaha byla masivní. Masivní byla nejenom tady, ale ve všech jiných členských státech. A poprvé asi se do toho zaangažovala, to tvrdí experti, i Čína. To celá jednoznačně. Jo, že měla zájem na propagování vlastního image jako záchrance, který jako přijde s vakcínami, přijde s pomocí, zatímco vy na západě si pomoc neumíte. A samozřejmě členské státy spolu s komisí na to zareagovaly docela důrazně a teďka v začátku června bylo předloženo sdělení, kde samozřejmě tady jsme jenom v doméně doporučení, že například, aby ty onlineové platformy se zavázaly měsíčně monitorovat obsah, zajišťovat, aby obsah byl spolehlivý, zdroje byly spolehlivé, čili to hodně závisí na dobré vůli těch platform mezinárodních, jako je Google, že jako je Facebook a tak dále. Ale on ten politický tlak a řekněme monitorování, fact-checking ze strany členských států, a vím, že třeba Česká republika v tomhle to je velice dobrá, tak je moc důležitý. A stejně tak je zajímavé, vlastně my jsme na naší webové stránce jako komise vytvořili systém jako vyvracení mýtů a těch kliků bylo neuvěřitelně, jak lidé hledali potom ty informace, jestli jsou správné, nejsou, které se dočtou na nějakých dezinformačních webech nebo na takových těch velkých nebo těch skupinových e-mailech. Takže to je taky jeden způsob obrany, ale největší je asi posílit odolnost společnosti. Jo? A to je vlastně vy, jako učitelé, se s tím setkáváte asi nejvíc. Ta nejistota, dneska se dočtete něco a myslíte si, že to tak určitě musí být, vypadá to naprosto spolehlivě. A když se lidé nenaučí pracovat ze zdroji, kontrolovat je a důvěřovat a hledat spolehlivý obsah, tak velice jednoduše se stanou obětmi nějaké manipulace. A strach je v tomhletom ten asi nejhorší ingredience. Historicky prokázano to, samozřejmě víte vy líp než já. Protože ve strachu se dokáže s lidmi velice dobře manipulovat. A to byl asi taky jeden z největších závěrů, že toho strachu, který byl vytvořen, se právě tady tyto hybridní aktéři snažili co nejvíc využít pro své zájmy. Na závěr možná ještě zmíním, že celkově cíl, a to moje informace tady z české strany, celkově cíl dezinformací je za a podkopat důvěru v demokratické zásady a principy a demokratický stát, tím, že napadáte to, že parlament je k ničemu a politici jsou zkorumpovaní. Druhý cíl je podkopat důvěru v sounáležitost v rámci NATO a EU. A třetí je podkopat důvěru v občanskou společnost. To jsou tři cíle hlavní, které sledují dezinformační aktivity. Občanskou společnost, to jsou všechny ty nevládky, které nejvíc jako se kritizují a napadají a asi se s tím setkáváte také častokrát. Jo. To jsou ty tři věci, které jsou vlastně největším důkazem nebo největším pilířem demokracie. Že? A ještě nezávislá média, pardon. Ta občanská společnost / média. Zpochybňovat novináře, zpochybňovat nezávislá média. A jak začnete pochybovat, tak už potom hledáte si jeho konspiraci všude. Takže to je přesně ten cíl. Zpochybnit důvěru v takové ty základní pilíře demokracie. To je cíl dezinformací. A tady ta situace se tomu nabídla skvěle. Na závěr ještě malinké připomenutí toho, byť bez kompetencí, tak se komise snažila nějakým způsobem neustále přicházet s plány koordinace mezi členskými státy, jak vystoupit z krize. Já jsem zmínila ty zdravotní, já jsem zmínila ty mobility, tu mobilitu z hlediska otevírání hranic v oblasti turismu, za jakých podmínek otvírat kdy. Podpora jednotlivých trasovacích aplikací nebo informačních aplikací mezi členskými státy. Prostě neustále vytvářet kontext nebo prostor, aby se členské státy mezi sebou, byť je to oblast, kde mají jenom národní kompetenci, protože zdraví není, jako oblast, kde má EU nějakou kompetenci zásadní, aby se koordinovali, aby se dohadovali, aby prostě slaďovali ty své postupy. Takže uvidíme, jestli do budoucna se z toho poučíme nebo ne. Děkuju pěkně. Teď, tak. Děkujeme paní Karolíně Kotové. Teďka je prostor pro vaše dotazy a já jsem připravena běhat s mikrofonem. Ano? Moc děkuju. Já se chci jenom zeptat, proč to tak Evropská unie vůbec, nebo komise nekomunikuje teda tak nějak, aby se to dostalo opravdu jako do médií.
a klidem. Ty byste se zeptal moje kolegyně tiskové mluvčí, která byla 20 hodin, volala novinářům, rozesílá tiskové zprávy, naši kolegové, tady Martin to může potvrdit, co mají na starosti náš Facebook, Twitter. To je, když si to projdete, to je denně spousta zpráv. Jo. My nejsme politici, my nikoho nezajímáme z hlediska českých médií. Jo. My se tam vlastně nemůžeme dostat, my jsme úředníci. A to je asi ta odpověď. Pokud nebude padat tohleto z úst těch, kteří nás tam zastupují, teď mluvím jako občan České republiky, ne jako úředník v tom Bruselu, tedy našich politiků, kteří přijdou zpátky z toho Bruselu nebo z toho telefonu, řeknou, dohodli jsme se na tom, komise udělá to a to a my tohle to, tak se to tady vlastně do toho prostoru nedostane, protože media hold, a to je v každé zemi, to tak je, citují známá jména. Nějaká Karolina Kotová, Martin Pels nebo naše tisková mluvčí Frouzová je nezajímá. Takže tam, kam jsme dosáhli, tam jsme to posílali, ale to je pořád strašně málo, protože to je třeba prostě hlasy národních politiků na místní úrovni, na regionální úrovni, na národní úrovni. Dokud o tom nebudou mluvit, tak se můžeme roztrhat duši, ale nepodaří se nám to dostat do veřejného prostoru. Dobrý den. Já bych předně chtěla říct, že jsem úplně nadšená z toho, jak, s jakým entuziasmem popisujete fungování nějaké organizace. Evidentně to funguje výborně a jste tam spokojená a nadšená z toho, jak se vám daří splňovat ty cíle a mě to přijde úplně úžasné. ale o to mi přijde právě zvláštnější, jak je možné, že tedy ta situace z vašeho pohledu skvěle zvládnutá v kontextu České republiky, bych řekla, že byla spíš velmi špatně zvládnutá, co se týká nějakých třeba lidí ohrožených chudobou a prostě lidí, kteří nemají nárok na nějakou sociální pomoc, drobní živnostníci, pohostinství, prostě spousta sektorů, kde lidé opravdu byli zasaženi velmi tvrdě až likvidačně, prostě zavírali obchody. A tady byla zmíněna teda nějaká pomoc turistům a různým repatriace a tak prostě lidé, kteří jsou bohatí, kteří vlastně někam si odjeli a aby se zabránilo šíření koronaviru, tak jim bylo ještě pomoženo dál, ale přitom tady jsou prostě miliony lidí, kteří vůbec jakoby s tím neměli nic společného a žádná pomoc jim vlastně poskytnutá nebyla. Tak jakým způsobem vůbec vlastně pracovat tady s těmi informacemi, kdy tady byly miliardy a miliardy prostě investovány do nějaké pomoci, do mezinárodní pomoci a zároveň tady prostě byli lidé, lékaři, kteří neměli základní hygienické pomůcky, neměli roušky, neměli štíty, museli vlastně v těch nemocnicích nějak fungovat, domovy důchodců, prostě o tom se mluvilo, jak to bylo vlastně hrozně nezvládnuté. Tak je to tady takový, jako vnímám to jako takový velký paradox toho, jak vlastně z jedné strany se zdá ta situace skvěle zvládnutá a subjektivně třeba asi z hlediska mnoha lidí to zvládnuté nebylo a doteďka vlastně to vyřešené není. Víme, že koronavirus se šíří dál a vlastně nevíme, co bude. A i v kontextu té předchozí přednášky o té společnosti rizik, kdy my opravdu nevíme, co nás čeká, tak jak o tom vůbec mluvit, přemýšlím o tom jako učitelka, jak vlastně o tom mluvit třeba i s těmi žáky, tak mám takový rozporuplné pocity tady z toho, co jsem se dozvěděla, vlastně z toho, co sleduji v médiích a z toho, jak naše vláda se tomu postavila. Já si myslím, že je to strašně důležité, co říkáte. Ještě možná, já jsem takový celoživotní optimista a všem, o čem mluvím, zvlášť pokud v to věřím, tak většinou působím jako nadšeně, takže možná mi musíte brát trošku s rezervou. A já určitě netvrdím, že to bylo dokonale zvládnuté na té evropské úrovni, jejíž jménem tady hovořím. Já si myslím, že to opravdu byl velký proces, kde se všichni učili za pochodu. Co vím od kolegů, kteří tam do noci seděli a přepisovali nějaké texty a návrhy těch legislativ a tak dále, tak oni opravdu měli pocit, že jsou někde jak na frontě válečné, že by to samozřejmě psal nějaký legislativní text nějakému fondu, že to zní hrozně. Ale potom, když se to schválilo, tak všichni se učili. Já si asi bych se opravila, nemyslím si, že to bylo úplně dokonale zvládnuté. A jestli tak působím, tak se omlouvám, ale je to asi dáno mou náturou. Myslím si, že se všichni učili za pochodu. A i ta evropská úroveň a vlastně ta frustrace z toho, že ta kompetence tam není žádná, ale očekávání ohromná.
ta číšela ze všech, s kým jsem já v Bruselu mluvila. A když jsem volala, i když třeba jsem se trošičku snažila koordinovat tady jako ministerstvo zahraničních věcí s vnitrem na ty repatriace, třeba strašná vůle, všichni hrozně moc chtěli dělat, ale jak se to nikdo nikdy předtím nevyzkoušel, tak se všichni učili za pochodu a bylo tam samozřejmě hodně klopítnutí. Ale jak je dobrá vůle, tak se nakonec spousta věcí daří, že jo. Ale čili to jenom na ten komentář k tomu, jestli působím příliš nadšeně, on asi úplně jako ideální není, ale je to prostě nějaká velká lekce. A musíme si to ještě přebrat. A jak se ke všemu postavit, že na jedné situaci máte oblast, kde nemáte skoro žádnou kompetenci společnou, čili co komise nebo unie může dělat, je velice limitované. Jenom doporučovat a říkat, tak si tady sedněte kolem stolu, dohodněte se, my tady k tomu ještě dáme ty penízky. A na druhé straně vlastně kompetence národní, protože to je logické, že jo? Jak může komise v Bruselu vidět, co potřebuje lékař ve Zlíně? To prostě musí být národní kompetence, že to nemůžeme dělat někde z Bruselu, jako to nejde. Já jako úředník v životě nemohla tušit, co tam jako v Lisabonu je potřeba, že jo, nebo v Tallinu. To prostě musí zůstat národní. Takže to možná odhalilo i právě tu nepřipravenost na národní úrovni, a to nejenom v Česku, ale na vlastně na úrovni ve všech zemích, jako která země byla opravdu připravena, žádná. Tento materiál chyběl v Itálii úplně katastrofickým způsobem, že jo. Horečnatě se tam posílili letadla, pomáhalo se, že jo, převáželi se pacienti. To bylo jenom jeden velký chaos. Takže to odhalilo to, že společně nemáme tu kompetenci, každý to řeší po svém, všichni si chtějí pomáhat, nejsou na to pravidla. Tak se to prostě někdy nedostalo tam, kam mělo. Dostalo se to možná tam, kde se víc křičelo. Tak jak se to častokrát stává v krizových situacích. Proto si myslím, že bude strašně důležité, aby se ti představitelé těch států, ty premiéři, začali bavit i o tom, jako jaké lekce z toho si vyvést. Jako co, když to chceme ten prostor zachovat, aby fungoval, aby jsme byli odolnější do budoucna, jako kdyby mezi sebou ty státy a docházeli lidi a ty lékaře lépe chránit, tak asi něco musíme změnit. Čo? Já to nevím, já nejsem volený politik a já můžu mít nějaké nápady, ale primárně to zodpovědnost těch, kteří vlastně naším jménem a s našimi hlasy rozhodují. Čo? Ještě k tomu, že se to nedostalo tak, kam mělo. Jeden z návrhů, který byl v rámci těch ekonomických opatření bezprostředních, já jsem ho nezmiňovala, je to program, který se jmenuje SURE. A teďka tady se budu snažit dohledat to číslo. Ale o co se jedná hlavně? Jedná se o program peníze, které se úplně jako hned uvolnily členským státům na pomoc nezaměstnaným, tím, kteří zůstali bez práce. A tam to bylo alokováno takovým způsobem, že to bylo pro každý členský stát hned. A tam bylo pro Českou republiku 30 miliard korun. Na tom druhém slajdu. Že jo, no. A já tam mám někde tu částku, kterou jsem nenapsala do slajdu, ale to si hledám, protože ta částka pro Českou republiku byla 30 miliard korun na podporu nezaměstnaných, udržení pracovních míst. Potom každá země si to rozhodla, jak to chce použít. Já nevím, se Němci na ten Kurzarbeit, my taky, nebo jak to použijem, nebo nepoužijem. Jo, ty peníze se uvolnily a byly specificky na pomoc lidem, kteří zůstali bez zaměstnání. A ta celková částka, já se omluvám, že je takhle hrabu, ale ona je docela vysoká. Ještě to tady někde mám, protože úplně ty čísla nedržím v hlavě. Ale bylo to právě proto, že to se začalo projevovat nejrychleji. Začali zavírat podniky, začali lidé jako zůstávat, museli zůstávat kvůli dětem doma. Tady, počkejte, já si to tady najdu. Sure. No, nevím, ale je to veliká částka a šla specificky na tu nezaměstnanost, takže je asi na každém členském státu, protože komise není v členském státu, to si každý stát musí nastavit jako kdyby sám a jak je rychlý v tom čerpání a my víme, jak rychle je čerpání fondu tady v téhle zemi, že ano. Jenom za tohleto finanční období od roku 2014 do roku 2020 a už jsme na konci roku 2020, nebo skoro, to je 7leté období, máme vyčerpáno 40% jako stát. Z celé obálky, která je nám k dispozici. Máme sice takzvaně zaobálkováno až 80, to znamená, to jsou schválené projekty, ale oni se zaplatí vždycky, až přijde účet do Bruselu, že je to jako kdyby v nějaké fázi. Takže asi nám to moc nejde tady. No. A tak záleží asi, jak rychle to dokáže čerpat, ale peníze k dispozici jsou. Ale ještě možná to, co říkáte, s kolegyní jsme se hodně bavili ekonomkou o tom, jak se rozevírají vlastně nůžky, ta situace, která nastala. A není to jenom v Čechách, ale je to samozřejmě i tady do velké míry, kdy ty oblasti, které jsou problematické, že jo,
regiony, Severní Morava, Severní Čechy, Karlovarský kraj, kde prostě ta zaměstnanost byla, nezaměstnanost byla vyšší předtím. Ty dopady jsou vlastně daleko větší. To se vracím trošku k té asymetrii dopadu. Jo? Vy jste zmiňovala správně lidé, kteří si jedou na dovolenou a pak se jim pomůže a vrátí se. Tyhle lidé se na dovolenou nikdy nepojí. Já jsem sama ze Severní Moravy. Takže vím, že to tam je složité a právě kolega mě vyprávěl, že z 30 dětí se do třídy vrátilo jenom dvě, když se otevřely školy, protože prostě jaká je motivace se vracet k pásu na 8 hodin, že jo, za mizerný plat, když můžu dosedět doma mít 80, že jo, ale musím mít dítě doma. Jo, čili ty nůžky vlastně potom po půl roce, že jo, se budou rozvírat ještě víc vlastně i pro ty děti, s dopadem i na ty děti a na ty rodiny a nejvíc na ty ženy. To je třeba, tady kolegy mě vysvětlovala, že my, jak vydáváme každý rok taková doporučení každému státu, co by se mělo systémově zlepšit, aby se celkově ten stát, jako kdyby vyrovnali se rozdíly a tak dále, tak v Čechách je vyloženě doporučení ohledně jako kdyby podpory žen, jo, protože na ně doléhá všechno. Péče o děti, péče o členy rodiny, nemáme velkou podporu flexibilních úvazků, nemáme velkou podporu nějakých jako jiných způsobů, aby se zapojili do pracovního trhu. A jak se nezapojí, tak jsou závislé, tak jsou samozřejmě, má to dopad na míru jejich důchodu, má to dopad i samozřejmě potom na třeba to, jak se můžou věnovat těm dětem a nemůžou, že jo, protože když máte existenční starosti, tak prostě s dětmi nebudete číst krásnou literaturu z Francie, že jo. To jsou prostě úplně jiné příběhy a čili ta doporučení třeba ze strany komise tohle to řešit už před koronou byla častokrát a vlastně ty prostředky na to jsou. No, takže opravdu to je to asi z naší strany jako občany tlačit na ty naše zvolené zástupce, ať se v tomhle tom konečně něco dělá. Že? Když se mají snížit věk ve školkách na 2 roky, tak se všichni postaví pánové v parlamentu proti. Je to víš samozřejmě nejlíp, že jo? Co je pro paní, co matku z dvouletého dítě nejlepší. Že jo? Jenom chci říct, že ta debata tady reálně neprobíhá, ale ty problémy jsou. A ty problémy se nedají řešit lusknutím, ty se dají řešit systémově. A chce to několik opatření, že jo? A maximálně využít prostředky, které zatím jsou, že jo? K tomu určeny. A jestli se to děje nebo ne, tak to asi my musíme svým zvoleným zástupcům nastavovat účty. Takže pardon, že jsem se rozvášnila, já to taky řeším hrozně. Dobrý den, já jsem se chtěla ještě zeptat, jak vnímáte pozici České republiky v rámci té spolupráce právě těch různých opatření proti pandemii koronaviru ve spolupráci s ostatními členskými státy. Protože já i třeba jsem se zrovna v tu dobu, kdy se uzavíraly školy, hranice vracela z Kanárských ostrovů a vnímala jsem právě, že všechny ty státy byly hrozně jiný. Jo? Já jsem vlastně původně měla letět přímým letem, ale díky tomu jsem procestovala půlku Evropy a všimla jsem si, že opravdu tu situaci vnímají všichni úplně jinak. V Německu prostě byla jako jiná atmosféra než v Polsku, kde tam už to bylo jako všechno převzatý prostě jako armádou. V Německu byli úplně v pohodě, v Španělsku úplně v pohodě a v Čechách jako byli všichni hrozně jako v panice. Jo. Takže jak jste vnímala si tu Českou republiku ve spolupráci s ostatními státy v rámci těch různých opatření a tak? Děkuji. Já jsem byla taky v Čechách, jenom jsem nikam nevyjela, tak jsem byla tady, ale z těch rozhovorů, co mám s kolegy, ať už v Bruselu, ať už s českými diplomaty tam, který český stát zastupují, a chodí tudíž na ta jednání s ostatními státy, tak s kolegy v komisi. Podívejte se, Česká republika i v mé zkušenosti dělám 20 let tohle, to jako kdyby nejenom v komisi, ale v české diplomaci předtím, čili nějakou dobu se tomu věnují. Je, že jako my jsme jako země vnímaní jako země, která spolupracuje, je pragmatická, přichází s řešeními, na té úřední úrovni je vnímaná velice dobře. Úřednické úrovni, říkám záměrně. Necitujte mě. Čili ten dojem jako je velice dobrý, protože třeba když se vyjednávaly ty zelené pruhy, tak to byla jako především Česká republika, která to tlačila, protože ctí výhody vnitřního trhu i na té politické úrovni. A takže jako kdyby v té oblasti bylo, nebo v těch repatriacích byli jedni z nejaktivnějších, kteří vlastně nutili ostatní se koordinovat. I tu komisi vlastně nutili být daleko aktivnější. Takže pak jsou třeba oblasti, kde se brzdí všemi patami, že jo, a tam samozřejmě třeba vnímání těch kolegů, kteří v té dané oblasti pracují, není úplně takové pozitivní. Ale já bych řekla, že to asi platí pro každý stát. Jo. Že to takhle platí jako asi pro všechny, možná ty větší, jak jsou, mají robustnější administrativu a nějakou, jako, nevím, možná to tak nemají úplně, ale
každý stát je v něčem lepší, v něčem horší a nakonec je důležité, že se dohodnou. Jo. Ale je pravda, že taková ta veřejná prezentace během té krize se lišila. Já jsem sledovala několik tiskových konferencí, já mluvím italsky, španělsky, tak jsem se hodně dívala na ty tiskové konferenci třeba těch ministrů tam. Pak jsem viděla, německy neumím, ale viděla jsem paní Merkelovou na tiskové konferenci a to byl jako klid sám. Tak mně to jako přišlo už jenom z toho vnímání těch představitelů zvolených, jak vystupovali, jak strukturovali vlastně tu argumentaci, to vysvětlení těm svým občanům. Mně přišlo, že to mělo velký vliv na tu společnost. Takže a to, že na jihu jsou pohodáři, dokud jim neteče dobu, to asi spíš vychází z mentality. Že jo. Jako pracovně všichni se dohodli, vidíte, spousta věcí se prostě uskutečnila, spousta iniciativy byla, bohužel se o tom moc neví. To bylo trošku odpověď na vaši otázku, ale jinak jako Česká republika je standardním členem toho společenství a poměrně jako kdyby považovaným, že jo. Mikrofony k dispozici a Marcel. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, brzy se Česká republika stane čistým plátcem, doposud byla příjemcem evropských peněz. Vy osobně to vnímáte jako možné riziko, protože u české populace je přece jenom ta euroskepce značná. Proto se ptám. Děkuji. Jedemane. To se vidělo vždycky. Když jsme vstupovali do Evropské unie, že tam vstupujeme, aby jsme se narostli na tu západní úroveň, že chtěli jsme být zpátky v Evropě ekonomicky, že jo. Ta pravidla byla známa při vstupu, že když prostě narosteme, tak v jeden moment už nebudeme vyčerpat, ale budeme jako víc dávat, že jo. Když jsme vstoupili my, tak se s Italou taky stali čistí pláci. Jsou dodnes čistí pláci. Předtím byli příjemci. A zase nějak to zvládli. To samé třeba Španělsko, že Španělsko je tak na hraně, ale Italové jsou čistí pláci. Ta víc dávají, než dostávají zpátky. A to mají doma dost problémů. čili to se za prvé, jedna z argumentů je, vždycky se to vědělo. Čili to není nic nového. Jestli se o tom chtělo mluvit nebo mluvilo, to je druhá otázka. Bohužel si majoritně tady zůstal nejvíc v éteru argument, že tam vstupujeme pro z ekonomických důvodů. Když se zeptáte, asi předpokládám, že když už se o tom bavíte s žáky, tak mám odpovědi, jestli tam jsme, protože se nám to vyplatí. Že? Ale ten projekt nevznikl, protože se nám to vyplatí. Ten vznikl po druhé světové válce s úplně jiným cílem. Přes tu ekonomickou spolupráci dosáhnout nějakého mírového soužití a ten princip přerozdělování v rámci toho, aby ti chudší třeba taky měli něco z toho, co ti bohatší a byl přijat, protože tohle musí ten zvolený zástupce svým voličům v Německu vysvětlovat každých 7 let, když se schvaluje tady tenhle ten rozpočet. Čo? A to už docela dlouho, stejně tak v Holandsku, ve Švédsku a v Itálii. Ve Francii tam je to přesně, dostanou. Ale čili ty zvolení zástupci ten projekt vysvětlují způsobem, že ano, jsme tam, protože se nám to vyplatí být součástí většího bloku za A, protože máme větší vliv globálně za B, protože prostě, když blok funguje, fungujeme taky ekonomicky, že jo? Máme kam vyvážet zboží, ale taky ti představitelé, třeba když poslouchám projevy v francouzštině, tak říkají, že ten projekt má ty hodnoty jako i ty humánní, má ty hodnoty vlastně ty mírové, má ty hodnoty jako to jsou náležitosti nějakých společných demokratických hodnot. A to se tady hold nikdy neprezentovalo. A jeden z důvodů, nebo důsledku toho je, že prostě převažuje ten argument ekonomicky, takže se staneme čistými pláci, což se vždycky vědělo, že když my jsme národ pracovitý, tak se v jeden moment staneme čistými pláci, tak se vlastně jako kdyby na to dlouhodobě nepřipravovalo. Čili to samozřejmě bude docela tvrdé přistání. A jaké to bude důsledky, to si neodvažuji říct. Jo. Takže já se snažím ve svém okolí vysvětlovat výhody toho členství šířeji, aby to nezůstalo na té čistě ekonomické úrovni, vyplatí se mi to. Ale těch hlasů v tomhle duchu není moc.
Takže já to čekám docela tvrdé, to přistání. Nevím, jestli jsem vám odpověděla. Já si teda myslím, že už tady ta otázka padla skoro hned na začátku tady od kolegyně, ale my jsme tady včera měli docela zajímavou přednášku od jednoho pána ze společnosti, která se jmenuje Behavio. A já tady marně přemýšlím vlastně, proč ta Evropská unie není sexy a proč si jako teda nenajme nějakou PR agenturu, která by v tom pomohla. Ale vážně, protože vy jste říkali, že jste tam všichni úředníci, fajn, ale Evropská unie asi má nějaké prostředky a je to politika, aby realizovala politický marketing. A přemýšlím o tom, proč to nedělá. Třeba vedu jako neziskovou organizaci a politický marketing děláme dost jako gerilově a tak jakoby své pomocně, ale spousta věcí se relativně daří, tak já chápu, že jste v úplně jiný pozici než absolutně minoritní neziskovka. Ale fakt to moc nechápu, proč máte teda, píšete tiskové zprávy, ale je spousta dalších věcí, co se jakoby dá dělat. Tím nechci říkat, že jste se flákali, pro boha vůbec, protože o tom nic nevím, ale nějakým způsobem to koordinovat. A tuhle tu činnost jako prostě fakt považuji za poměrně důležitou a vždycky mě fascinuje, že v každém evropském projektu je věnovaná strašná pozornost tomu, jak ten projekt šíříte, jaký má dosah, jaký má dopad, jestli ty peníze, které jste jakoby využili na ten projekt, byly využitý i pro PR toho projektu. Ale sama Evropská unie mi přijde, že tohle moc nedělá, nebo to aspoň nevidím a budu ráda, když se mi to třeba vysvětlí nějak. Děkuju. B je správně. Nevidí se to. Viděli jste včera toho houbaře, když tady byl ten pan z toho Běvě? Já. No, tak to je naše video. No, přesně tak. No, jako takhle, my si nemyslíme, že je špatně uvidělaný, jo, ale... Tak určitě vidíte, je tam snaha jít nějakou jinou cestou než jenom tiskových zpráv. Je tam snaha třeba toho video obsahu, je tam snaha prostě být přítomný na sociálních sítích, je tam snaha... Jako kdyby, ale my jsme v podstatě jako nejbyt nudná instituce, když to vezmete. Jako to sexy jako je hrozně těžké prodat, když musíte mluvit o legislativě. Tím se neomlouvám, jenom chci říct, že a navíc jsme oproti třeba jiným aktérům vázání tím, že musíme a chceme udávat fakta. Ta fakta jsou suchá. Čili ten hubař byl taková první velký pokus udělat se trošičku navázat na nějaké stereotypy, na nějakou jinou rovinu humoru, zábavy a přitáhnout pozornost jinak, než jenom sdělováním byť za suchých faktů. Ale pak je tam ještě jedna věc a to je, že ačkoliv jdou peníze na propagaci, na informování a to nemalé prostředky, tak je tam vždycky je tam nějaký strop nebo je tam nějaká jako kdyby pravidlo dobrých manýdů, kolik toho může jít. A musí to být jako kdyby rozumné, jo? Protože naše práce primárně není propagovat sám sebe, ale být užitečný vlastně tomu celku, aby fungoval. Čili potom třeba v těch dezinformačních webech se častokrát vlastně, nebo i v té scéně se naráží na to, že vlastně to propaganda a srovnávají nás třeba jako s Sovětským svazem, jo? Který tady dělá propagandu. Jo? Kolik peněz jako... jde na to, čeští poslanci taky píšou, jo, kolik peněz šlo na tu propagandu, jo, EU. Čili je to pořád taková hra, kde to člověk musí dělat rozumně, na jedné straně s prostředky, aby byly obhajitelné, na druhé straně je neustále jako kdyby kritizován tady ze strany těch, kteří to vnímají, jako kdyby, že veřejné prostředky z kapes daňových poplatníků nejdou na užitečné věci, ale na nějakou propagandu. To se velice těžko vysvětluje. My jsme se tady bavili o případech lidí, kteří to mají těžké dotáhnout do konce měsíce, když mi řekli, že třeba nevím, co šlo, tam šlo 1 000 000 euro na celoevropské propagace, co já vím, vakcíny, tak si řeknou, kurník šopa, to jako neměli vrát to lepší nápad, lepší využití. Čili my hodně lavírujeme tady v tomhletom a nemáme úplně, jako kdyby nejsme soukromý subjekt, který si může rozhodnout, co s těmi prostředky, které máme, můžeme dělat a jestli můžeme masivně do něčeho zainvestovat. Takže jdeme takovou jako opatrnější na faktech založenou komunikační strategii.
a ona asi není vidět. No. Martine, chtěl bys něco dodat, protože ty jsi přímo kolega z komunikačního. Dobrý den, já jsem kolega, já vám jenom chci pustit video, který jsme připravili během korony a chci ukázat, že jsme nedělali jenom takové tiskové zprávy. Samozřejmě ho můžete zhodnotit jako houbaře, že něco tam třeba je něco se povedlo, něco se nepovedlo, ale já to tady zatím naklikám a předám ti mikrofon. Je to i taková písnička, tak nevím, jestli jste ji možná někde slyšeli. Čímž chci říct, já třeba si myslím, že ten hovoř je dobrý, já jsem se vždycky nasmála u toho, ale vy mě asi říkáte, nebo že to nefunguje. Tak nemám asi další komentáře k tomu, než to, že se pohybuje v nějakých vymezených mantinelech. Máme prostředky, které musíme obhájit, proč jsme to udělali a použili takhle, protože jsme pod velkým veřejným skrutiniem, jak nakládáme s těmi veřejnými prostředky. A to je možná ten důvod, proč jsme tam, kde jsme, plus jak je těžké vlastně získat si ten veřejný prostor v médiích, aby jsme byli vidět a slyšet, jo? Protože naše příběhy nejsou moc sexy. Pardon, já si myslím, že jsou sexy, vy jste to představila velice sexy, jo, proto jsem se ptala, protože jako já se o to zajímám a tohle jsem nevěděla, jo, nebo rozumíte. A ty, co se o to nezajímají, tak jako co slyší, to furt dokola to samý. A mě jde o to, jako ta bariéra mi přijde, že je teda mezi těma, dejme tomu, komunikací na straně teda národních představitelů, úředníků a tak dál, a těmi unijními. A to přece nemůže být takový problém, to prorazit, ne? Já jsem tady 5 let a bojujeme s tím strašně moc. Jo. A vím právě, že jsme přišli tady s těmi kolegové, s těmi báječemi nápady, videí různých, jako i třeba spolupráce s některými veřejnými tvářemi, jo, koncerty venku, třeba co dělá kolega Martin ve svém oddělení, že jo, Colors of Ostrova, tam je vždycky stánek zábava, na Střeláku tady různé festivaly, že tam jako kdyby jsou i snahy jako jít víc mezi lidi, víc jako udělat to zábavnou formou, vtipy z různých států EU, a nevím, jazykové kvizy, kde se lidi nasmějí, protože si myslíš, něco znamená něco, ono to znamená něco úplně jiného, člověk se dostane do šílené situace. Prostě nějak takovou zábavnou formou to EU přiblížit, tak to určitě ty snahy jsou, ale vlastně vaše dotazy, komentáře i vlastně reakce z mého okolí, když se vrátím na Moravu, mě spíš potvrzuje, že to úplně nemá ten masový efekt, který bychom chtěli. Takže to pořád zůstává v nějakých menších skupinách. Zaplať pámu za to, ale není to nějaká jako velká vlna. No. Právě slunce hřálo nám nad hlavou. Cítíš se okraden a radostí je málo hned odplavou. Když zvládnem spolu jít i tmou, tak můžem slepit vrásky na duších, pak budem znovu žít a ctít svou vzácnou víru. Všechno se vrátí, uvidíš, vždy tu nejsi sám, a nikdy nejsi sám. Zas bude krásně, to hřevíš, a ty to vydržíš, a chvíli vydržíš. Budu cítit souzení, když míjí se noc na den a někde v dálce svítá, tvář neměníš, stojíš sám za oknem a každý ráno vítáš dál s nadějí. Zvládnem spolu jít i tmou, čím zahojíme vrásky na duších, pak budem znovu žít a mít svou velkou sílu. Všechno se vrátí, uvidíš, vždy tu nejsi sám a nikdy nejsi.
buďme zpřízněni i dál. Tak to se mi zdá jako skvělé zakončení. Jestli máte nějaké další otázky? Ano, chci ještě... Co? Otázka. Jestli můžu, Ondřej, stále za chvilku mluvit. Ale ty kontroverzní věci, tam si myslím, že Evropská unie možná nebyla úplně silná konkrétně. Na EU se mně nejvíc líbí Schengen. To, že se můžu volně pohybovat, je to jedna z základních svobod a výjimky z nich můžou být činěny jenom na základě prokázaných rizik pro veřejné zdraví. Místo toho jsme slyšeli celou dobu, že nám tady zadrátují hranice a že nám povolí jet sem nebo povolí jet tam. A nikde nezazněl ten hlas, že to není o tom, že národní stát povolí někomu cestovat, ale že musí mít dobré důvody pro to, aby to zakázal. Jinými slovy, když se nejenom pendlerům, ale běžným lidem znemožňovalo cestovat do zemí, které byly srovnatelně bezpečné nebo ještě bezpečnější než Česká republika, tam jsem trošku čekal, že přijde ten úřad a řekne ne, to evropské právo takhle nestojí, to stojí obráceně. Ale nestalo se tak, nebo stalo? Stalo. A dost důrazně, že se o tom lidé dozvěděli aspoň. Tady o tom nikdo nemluvil, jenom prostě jsme to informovali mi na našich kanálech, že vyšlo. Vyšlo nařízení, které vlastně uzavřelo vnější hranice. A současně s tím byla série doporučení, která vycházela z Schengenského kodexu, která přesně říkala, ten důvod, proč uzavříme externí, abychom uvnitř to mohli nastavit, tak, aby to mohlo být co nejotevřenější a opravdu tam, kde to bylo nutné, tak to jako kdyby uzavírat. Teď já osobně jsem se třeba účastnila rozhovoru, který byl ze strany jednoho komisaře, jenom členu české vlády, aby prostě to nebylo tak restriktivní, že to opravdu není nutné. Jo? Takže to všechno bylo rozhodnuto. To bylo rozhodnuto a potom ty vnější hranice zůstaly zavřené vlastně až do včerejška. Jo? Ode dneška, dneska je první den, kdy se otevřely vnější hranice pro těch 10 zemí, respektive 8 z české strany, protože členské státy některé si vyjednaly to, že ten seznam třetích zemí můžou ještě jako kdyby zkrátit. Nicméně to nastalo 16. března, tohle, jestli se nepletu. 16. března bylo vydáno rozhodnutí, které musí české státy schválit a schválilo ho rychle, uzavření vnějších hranic a s doporučeními, jak otevírat i vnitřní. Konec konců to, že vlastně tady potom ta debata byla i v Čechách o tom, že tohle není legální, je v důsledku toho tlaku, který nebyl vidět, že, ale který běžel. Tady prostě byly telefonáty, tady byly dopisy, kde se tlačilo na to, že tohle je příliš, že to není v souladu. Jo, ale vy jste se o tom asi nedočet, že jo? My jsme to úplně jako kdyby, kromě těch zásadních informací, které zveřejňujeme, tyhle ty interní debaty potom se nezveřejňují, že? Protože to je jako kdyby ten tlak, aby to zafungovalo, že nikdo se nechce hádat přes média, že jo? A to je právě ono, já jsem se o tom dočet, ale prostě nešla žádná, aspoň veřejně publikovaná nota od Evropské komise panu Babišovi, Primulovi, Vojtěchovi, že prostě to není tak, jako že by mohli nechat ty vnitřní zavřené. To takhle nefunguje, že by se psali každý týden k něčemu. To funguje tak, že se vydá nějaké jako nařízení, které se potom schvaluje a při tom jednání mezi členskými státy v té radě, tak tam se to prostě schvaluje, že jo. A tam je to, a to jako kdyby se počítá automaticky, že každý ten ministr, když tam je, tak si potom domů ten svůj domácí úkol donese a doma udělá, co je potřeba. Na tom je ta unie postavená. Že když se tam na něčem dohodneme, tak když přijdu domů, tak to udělám, jak jsem se tam dohod. Jo. Tak a když to tak nedělám, tak začnou nejdřív se telefonuje, že jo, protože je to přátelské sdružení, není to jako kdyby útočné, aby jsme si psali noty a jenom přes dopisy, že jo. Proto většina toho jednání probíhalo potom, když se to nedělalo neformálně a na základě toho tlaku potom všechno bylo i změněno. Třeba zákaz vývozu zdravotního materiálu vůči zemím EU, to se tady rozhodlo a potom tlaku se to potom otevřelo, že jo, protože byly nabídnuty jiné řešení, o kterém jsem třeba já mluvila, ty společné strategické zásoby. Takže se nemusíme obávat, že když nějaká místní firma vyveze nějaké roušky nebo nějaký něco do Rakouska, takže jako kdyby my tady budeme bez ničeho, protože prostě byla nabídnuta alternativa, která má pomoc všem, kdo zrovna potřebuje. Takže si nemusíme mezi sebou zavírat tam, jo? Čili ta práce probíhá dost neformálně, protože prostě je to uskupení státu, které se zakládá na vzájemné důvěře. A jestli tu důvodu nechcete podkopat, tak nejednáte tak, že prostě toho druhého exponujete mediálně, že jo? A snažíte se prostě dohodnout v první fázi, že jo? Nesouhlasíte.
Ano. Ondřej Dostal, odborník na zdravotnické právo, který bude vystupovat pod Karolíně Kotové. Já s vámi souhlasím, ba dokonce soucítím, ale... Děkuju. Ne, jako, jo, v politice jako ta úřední činnost, která není vidět, dle mého názoru nemá dostatečně silný dopad na tu veřejnost, protože aspoň v mém okruhu není jako nikdo, kdo by věděl o tom, že se zastala Evropská komise jeho základního práva cestovat přes hranice, i když se to nelíbí tady místnímu satrapovi. Ano, v tom právu to je. Ano, vy jste neformálně jednali s těmi ministry, ale nikde nevzešlo, že se nemusím bát, že to není věc jednání, že to není věc dohod, že to je věc platného práva, které se tenhle ten stát zavázal a vy ho za mé kamarády vymůžete. Jo, tohle to se nepodařilo zkomunikovat, přestože jo, určitě jste udělali spoustu práce vevnitř, kterou já vidím, ale už ne ta populace. Já vám rozumím, no. Je to limitace, trošku se vracím k otázce tady paní kolegyně, že je to trošku limitace toho, co děláme v tom, že něco komunikovat můžeme, něco komunikovat nemůžeme a častokrát se na venek dostane jenom půlka příběhu. Takže máte pravdu v tom v komunikování. No. Ano. Dobrý den, já řeknu asi něco trapného, ale... Já mám pocit, já vám hrozně rozumím. Já všechno to, co jste říkala, tak vím, protože jsem to během té doby hledala a ještě jsem to diskutovala s mýma studentama. Všechno to vím. A přesto s těma penězma, jak jste říkala, že Evropská komise schválila 30 miliard, nebo... Do programu SURE, kde jako kdyby tam byl nějaký klíč a lokace, kde 30 miliard vychází na Českou republiku na podporu nezaměstnaných. Ano. Tak v rámci téhle informace všichni znají ministryni Schillerovou s velkou cedulí 25. Kdybyste tam stála vy a měla byste napsáno 30 miliard jsme přinesli do České republiky na podporu těch, kdo teď ztratili práci nebo ji nemají, tak to bude sexy. A budou to vědět úplně všichni. Píšu si. Martin, nebudeme chodit s cedulema, jo? Já si dám jdu na krk příště. Můžu se jenom zeptat na nějakou zpětnou vazbu k tomu videu? Jestli se vám to líbilo, nebo byste tam našli nějaký nedostatky? Tak klidně. Písnička hezká. Video strašný, sorry. Já prostě fakt... jako z 90. let ta grafika jako špatně čitelná. A co mi přijde jako důležitý, to jenom Martine dopovím, tam nebyly žádný lidi. Tam, když prostě píšete, že EU zařídila nebo EU financovala repatriaci, sorry, tak se tam mají objímat rodiny, jo, na tom pozadí, jo. Tam nejsou žádný emoce, že vezou nějaký balíky, fajn, tak pak mají být šťastní pacienti, sestřičky, kteří ty balíky rozbalujou a jakoby... To, co vlastně říkala Karolína, to, co říkala Karolína v tom smyslu, že ten obyčejný člověk tu pomoc nevidí, tak ji dál nevidí podle mě z toho klipu. Jo, vidí prostě, že někde něco jako najelo, ale OK, a jak mě to jako pomohlo, mě nijak. Jo. Takže ten důraz na toho konkrétního člověka tam podle mě chybí. Že jsem se jenom chtěla rychle zeptat, já třeba sleduju na Facebooku Pulse of Europe. Pulse of Europe je neziskovka, která nějakým způsobem jakoby podporuje Evropskou unii. A tato třeba svým... někdo messengeruje. Tam mi přijde, že já chápu, že tím, že je neziskovka, tak není vázaná asi nějakýma jako děsně striktníma jako, hranicema, ale dělá to, aspoň se přibližuje trochu té sexy variantě toho, jako třeba fact-checkuje nějaký věci. Veme výrok premiéra a pod něj dá, no ale z toho prostě tolik a tolik peněz přispěla Evropská unie, no. Nebo prostě tohle nejnovějšího výzkumu, prostě nevím, 57% Britů by se rádo vrátilo do Evropské unie. Jo. Jsou prostě věci, s kterými by se měl pracovat. Já nejsem žádný odborník na marketing, tak třeba si někomu ten klip líbil víc. Já
No, mně to video přišlo strašně jako dlouhý, já nerozumím té využitelnosti. Kde se s tím videem běžný občan této země setká? Já jsem i včera i toho houbaře viděl, jako, nebo zahlíd poprvé. Vůbec jako nerozumím to marketingovému postupu, že si tam něco, nebo Unie si zadá takovéhle video udělat, zahraje takovouhle píseň, já nechci zabíhat do podrobnosti jako kolegyní, mi se taky nelíbila v spoustu věcí, řekla, že to jako přejdu, jo, a ta využitelnost, informovanost občanů nula. K čemu to je, prosím vás? Já jsem to nechtěl říct, ale udělám to. Já vám rozumím, že jste nadšení a jste optimisti, protože jste prostě zaměstnanci, jste za to placení. Ale musíte si taky vrchol uvědomit, ke komu mluvíte, jo? K lidem, kteří jsou placeni prostě z rozpočtu České republiky, jako učitelé, jo, nějakým způsobem. A já, i když je to teďka lepší, než to bylo třeba před 20 lety, ale pořád jako se nemůžeme srovnávat s platem učitelů, kolegů v Německu nebo v Rakousku. A mě fakt nezajímá, že oni jsou na tom líp. A já nevím, jestli se úplně můžeme potkat v tomhle tom, jo? Že vy jste nadšení za někoho kopete, to chápu, jo, musíte to dělat, ale nevím ten dopad. Martina nebo od Karoliny? Já mám jenom pár takových rychlých reakcí. Já vám chci určitě moc poděkovat za tu zpětnou vazbu. Určitě, i když jsme to vytvářeli jsme to docela narychlo, tak už v té době jsme si uvědomovali, že prostě tam jsou nějaké věci, které, kdyby se na to měli víc času, bychom udělali jinak, třeba ty krabice a podobně. A ta kvalita, tak bylo, myslím možná, že to bylo tím rozlišením, že jako jinak to video je docela ostrý. A to Pulse of Europe, tak s těmi my samozřejmě spolupracujeme a třeba jak jste říkala, že dělají ten fact-checking, tak oni vlastně často čerpají z našich nějakých tweetů, kterými zpracujeme a analyticky dodáme ta fakta. A oni jednak na to mají prostě naturel a mají na to, můžou si to i dovolit, mají na to víc pouvoir než my jako instituce. Udělat to trošku víc crazy, víc funny, ale troufnu si říct, že velkou část těch příspěvků, které vidíte od nich, tak oni čerpají vlastně z našich zdrojů, takže ta informace i od nás se k vám dostane. A ještě k tomu houbaři, tak ten vlastně běžel, my jsme ho promítali v kinech před 2 lety, když jsme ta videa vytvářeli. Měli jsme nějakou analýzu a statistiku, že vlastně v těch kinech to vidělo, mělo přes 1 000 000 zhlédnutí. To znamená, že ta videa každá měla tedy ne 1 000 000 diváků, ale že 1 000 000krát to někdo viděl. A poslední věc možná, samozřejmě taky nechci s vámi nějak polemizovat, souhlasím s tím, co jste říkal částečně, ale to naráží na ten rozpor. Vy jste říkal, co bylo sdělením třeba toho houbaře, že tam nejsou žádná fakta a od toho jsou pak ty tiskové zprávy, kde si teda jako najdete spoustu těch dat. Ale zároveň teda, když máme komunikovat jednoduše, co je to Schengen, co je to Erasmus, tak asi většinu populace nebude zajímat nějaká publikace nebo tisková zpráva, tak proto jsme vlastně vytvářeli taková videa, jako je ten houbař. Ale to nechci tady ukrádat čas a můžeme, když tak soukromně. Pardon. Někdo tam, ale já už jsem potom neviděla tu tvář. Já musím říct, že to video si myslím, že každému může vyhovovat nějak jinak. Já třeba než nějaký jako technický zpracování, tak pro mě spíš je otázkou, jakoby, kdo je tím cílovým sledovatelem toho videa, protože na mě mluví mým jazykem. Skupiny lidí, ve kterých se pohybuju a možná i v návaznosti na včerejší skvělý přednášky, který jsme měli a který se týkaly třeba i politického marketingu, tak vlastně mě napadá jako jedna zásadní věc. Myslím si, že to vůbec nemluví jazykem lidí, kterým by to mělo mluvit, aby je to přesvědčilo o užitečnosti Evropské unie. Nedává jim to vlastně žádnou vztaženost k jejich jako konkrétní situace tady v České republice.
možná je to těžké s tím propojit a ukázat jim to na tom jejich životě, jako konkrétně teda tím ta Evropská unie pomohla. Myslím si, že to bylo jako opravdu popisný pro moji skupinu lidí, vysokoškolskou a z nějakého liberálního úhlu pohledu, ale nemyslím si, že pro spoustu lidí, kterým by to mělo být určeno. Já jenom zpropaguju občankáře, protože občankáři mají skvělou metodiku, kterou jsem dělala s dětma ve škole, která vyvrací mýty o Evropské unii. A nic tak jako nebavilo moje studenty ve druháku, jako třeba fact-checkovat větu, jako Evropská unie nám zakázala pomazánkové máslo. A nebo jako Evropská unie nařizuje, jak mají být zahnuté banány a podobné věci. A já si myslím, že tohle je ten směr, kterým by se jako mělo jít, protože pak prostě zůstane jenom to, že Evropská unie nám zakázala rum a pomazánkový máslo jako v té běžné populaci, jako už jenom nechci zdržovat.